Seconda proti komu? A proti mě, proti Krysáku. Krysák cyklo. A ještě se jdu podívat. Jsem ready. Jsem taky ready. Stojím už. Prvý vedu otočka a můžem. Ne, to nebrzdí, sorry. Dvě čavky, jo. Ty foko. Kam ti utekly štíty? No, štíty, ještě, to ještě není všechno. Jako, jak nemá štíty, to ještě neznamená, že prohrál. Jasný. Já vím, ale to. Sebe ramujou. Nevím, jak mají s tím, s těma želíčkama dělat. Cyklo poslední, cyklo poslední. Poslední. Ty brďa. No, ale oba dva jste umřeli. Krysák v podstatě taky. Jo? Jo? Taky má pod 50%. Jako mám pod 50%, jako, co se týče pravidel soubojů, jo. Takže remíza.